takže se nebojte, že pak musíte někde složitě měnit, nikoliv. Výhru vám odešleme v eurech a tady v Čechách si to ponecháte v korunách. Dobrý večer ve studiu, správnou odpověď? 109. Bohužel ne, ale gratuluji k Music Jetu. Tak jedeme dál. Kdo už teď víte správnou odpověď? Kdo neváháte? Chcete zlikvidovat konkurenci a tady Ondrovi v Music Gameu říci správnou odpověď a získat 10 000 korun. Tak neváhejte. Čekám tady jen a jen na vás. Pojďme zapřemýšlet. Pojďme se skoncentrovat. A já věřím, že už správnou odpověď máte. Tak neváhejte. 2, 4, 6, 8, 10. Kdo už víte správnou odpověď? Tak či tak získáváte Music Jet. Hudební portál, kde si naplno po dobu 1 měsíce úplně zdarma můžete užívat vašich oblíbených videí, oblíbených interpretů. Tak skutečně neváhejte. Linka je 906 70 99 99, ze Slovenska 0900 700 488. Jsem tady ve studiu úplně sám, nemám se tady s kým povídat. Tak rychle neváhejte. Vy mi akorát v rychlosti můžete říct, jak se jmenujete, odkud telefonujete a vaši správnou odpověď. Tedy jakou číslovku jste získali, když jste spočítali všechna uvedená čísla na obrazu. Není to nic složitého, je to jednoduchá hra. Proto jsme ji vybrali, proto abyste mohli vyhrávat, získávat peníze i takhle ve 2 ráno. Tak skutečně neváhejte. Ať už jste byli dneska večer kdekoliv, v sobotní noci, jste byli určitě někde v centru, tak teď hned peníze, které jste utratili, můžete urychleně mít zpět, protože věřím, že takovouhle velkou částku jste neutratili. Budete mít ještě několikrát tolik. 10 000 korun je tady skutečně připraveno jen a jen pro vás. Jedno řešení, jedna výhra. Tak klidně zapojte se i ze Slovenska. Ještě jsem tady dneska v noci neslyšel žádnou slovenštinu. Tak to zkuste i vy, protože máte stejnou šanci jako v Čechách. Neváhejte. Buďte nejrychlejší se správnou odpovědí. A já věřím, že vy už tu správnou odpověď víte. 906 70 99 99, ze Slovenska 0900 700 488. 2, 4, 6, 8, 10. Tak come on, proberte se. Já věřím, že víte správnou odpověď. Kdo z vás už tady bude u mě ve studiu? Nenechávejte na svůj telefonát dlouho čekat, aby vám tu výhru někdo nevzal. Tak kdo už teď víte správnou odpověď? Neuvěřitelná částka, která připadne jen a jen vám. Tak kdo už teď ví správnou odpověď? Komu já tady přidám tyhle ty neuvěřitelné peníze? Máme ještě dostatek času, takže neváhejte. Kdo z vás už ví správnou odpověď? Tady je to řešení. Já věřím, že vy to víte. Tak mě tady nenechávejte dlouho mluvit. Ať vám tady hned teď přidám někomu tyhle ty neuvěřitelné peníze. Získávat, vydělávat peníze, na to zkrátka není nikdy brzo, ani nikdy pozdě. Tak kdo už teď víte správnou odpověď? 906 70 99 99, ze Slovenska 0900 700 488. Jedno řešení. Spočítejte všechna čísla na obrazu. Já věřím, že vy to víte. Já se na to musím složitě takhle doprava otáčet. Vy to máte stále před očima. Pokud máte televizi s velkou úhlopříčkou, máte to jednodušší, lépe to vidíte. A vy ostatní, jestli máte nějakou doma malou televizku, tak klidně pojďte blíž. Podívejte se na to zblízka. A pak mi hned řekněte správnou odpověď. Jak říkám, vemte si tužky a papíry. Tam si zapisujte i ty špatné výsledky, které už tady padly, abyste věděli, jestli počítáte správně nebo ne. A tam si opište všechna čísla, která vidíte tady na tomto obrazu, a pak to krásně spočítejte, ať už tužkou na papíře. Dobrý večer, vaše správnou odpověď? 8688. Bohužel ne, ale gratuluji k Music Jetu. Tak co? Víte co, teď vám spouštím minutovou časomíru, abych vás ještě více inspiroval. Tak neváhejte.
Klidně tu časomíru pak můžete kdykoliv přerušit. 3, 2, 1, teď. Časomíra začíná běžet, tak klidně nemusíte čekat do úplného konce, do té nuly. Klidně ji přerušte teď hned. Váš telefonát může být ten výherní, tak neváhejte. 906 70 99 99 ze Slovenska 0900 700 488. Já věřím, že vy to víte, že vy víte správnou odpověď. Tak neváhejte. Urychleně zvedněte, nažavte své mobilní telefony nebo pevné telefonní linky a buďte se mnou ve studiu, protože když budete nejrychlejší, okamžitě jste tady u mě. Rychle, rychle, posledních 20 sekund. Tak přerušte tu časomíru. Kdo už víte správnou odpověď? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Časomíra je nulová, vypršela. Tak kdo už teď mi zatelefonuje? Buďte to vy. Kdo z vás tady bude u mě ve studiu? Na nic už nečekejte. Rychle, rychle. Jsme zhruba v polovině našeho pořadu. Tak neváhejte. Rychle, rychle. To jedno řešení od vás potřebuji slyšet. Kdo z vás ví správnou odpověď? Kdo se nebojí tady mluvit se mnou ve studiu a říct si správnou odpovědí o 10 000 korun. A tak či tak získáváte Music Jet. Tak kdo už tady bude se mnou ve studiu? Potřebuji tady někoho slyšet, abych mu vyplatil tyhle ty neuvěřitelné peníze. Tak kdo už ví správnou odpověď? Neváhejte. Nenechávejte si svůj tip pro sebe. Já věřím, že vy to víte. Kdo už to ví? Říkám, ať už bydlíte v Jablonci, v Karlových Varech, v Bratislavě nebo v Plzni, to je úplně jedno. Buďte zkrátka nejrychlejší se správnou odpovědí, když odhalíte tuto částku, která se skrývá tady v této obálce s nápisem řešení, kterou jste spočítali z tohohle obrazu, kdy jste sečetli všechna uvedená čísla a máte 10 000 korun. Tak se pojďme soustředit. Pojďme se skoncentrovat.